Takže dobrý den, já se jmenuji Jaroslav Kocián a jsem vedoucí oboru fotografie a média na Střední umělecké škole v Ostravě. A nyní se nacházíme na výstavě právě této školy k 30. výročí její existence. Já jsem si vybral tady fotografie studentky Pauliny Davidenko, která fotografovala vlastně autoportrét, který se jmenuje, nebo soubor, který se jmenuje Můj Donbas. Správně, Můj Donbas. Vlastně Paulina fotografovala sebe a nějakým způsobem odrážela svůj vztah k tomuto prostředí, z kterého pochází. Narodila se na Ukrajině, vyrůstala na Donbasu a potom se přestěhovala tady do České republiky. A tohle je vlastně její maturitní práce, kterou prezentovala na naší škole v roce, tuším, že 2016. Takže Paulina vlastně formou autoportrétu na těchto fotografiích reflektuje vztah ke svému rodnému prostředí. Můžeme i vidět, jak se fotografuje například z lahví alkoholu nebo před náboženskými ikonami a tímto v podstatě nějakým způsobem zobrazuje tu svoji identitu, s kterou se potýká samozřejmě. Nyní tato studentka studuje v ateliéru fotografie na VUT v Brně a budeme se jenom těšit na její další práce a výsledky.